Masarykova univerzita ve spolupráci se zkušebním textilním ústavem uvádí didaktický film Den bez textilu. Tohle je Jakub. Je stejný jako většina jeho vrstevníků. Zbytek si domyslete. Dobré ráno. Já hrozně spěchám do školy. Proboha, jak to vypadáš? Já musím jít. No to myslíš, že tě takhle někam pustím? Ne, mazej se převlíct, mazej. Ježíš, a to jsi vyhrabal kde? Ale prosím tě, já hrozně spěchám. Slíkni to a já se to pokusím vyžehlit. Chceš, aby si všichni mysleli, že jsme rodina čuňat? Dej to sem. Ježiši, pitomí hadry, komu na nich záleží? Já půjdu klidně nahej. Co? A? Kalhoty. Silná bavlněná tkanina. Dobrá pevnost v tahu. Košile. Bavlna. Dobře saje pot. Příjemná na omak. Trenýrky. 100% bavlna. Prevence zapaření. Ponožky. Bavlna pro odvod vlhkosti a potu. Polyamid pro pevnost a odolnost. Příměs elastanu pro zvýšení pružnosti. Co? A? Sportovní tričko. Polyesterová příze. Prodyšné, dobře odvádí vlhkost. Batoh, převážně polyester, odolný, snese velké zatížení. Bunda, paropropustná membrána s velkým množstvím pórů. Póry nepropustí kapku vody, molekuly páry ano, tedy nepromokavá, ale zároveň prodyšná. Baretky, vlněná netkaná textilie. Dobré tepelně izolační vlastnosti. Tenisky, bavlněné plátno, bavlněné tkaničky. Pane? Deštník, impregnovaný nylon, pevný, lehký a hlavně nepromokavý.
Dobré ráno, pane učiteli, já se omlouvám, ale zaspal jsem. Dobré ráno, Jakube. Doufám, že jsi se důkladně vyspal na dnešní test. Vlákna o délce L rovná se 1 metr, je na jednom konci upevněno ve svislé poloze. Určitě velikost síly pružnosti působící na plochu příčného řezu ve vzdálenosti x rovná se 0,2 metrů od upevněného konce vlákna. Za A není-li vlákna... Končíme! Tak, dejte si 5 minut přestávku a budeme pokračovat v látce. Jakube, byl bys tak hodný a smazal tabuli? Hadr, recyklovaná bavlna a viskóza, saje vodu a přijímá prach. Tak, posaďte se. V dnešní hodině fyziky si probereme princip fungování paráku. Otevřeme sešity, napíšeme dnešní datum a nadpis. Takže dneska si vysvětlíme, jak funguje nejjednodušší typ paráku, což je parák Leonardo da Vinciho. Nakreslíme si stručný náčrt do sešitu, jak takový parák vypadá. Takže kreslete všichni se mnou, vemte si tušky, pravítka, ty zručnější si pravítka brát nemusí. No a náčrt tohoto paráku Leonardo da Vinciho vypadá asi následovně. Nemáš prosím mě kapesník? Dík, Madrovej nechci. Takže kreslete se mnou. Takže ještě jednou stručně. Parák je zařízení vyrobené z pevné a zároveň velmi lehké látky. Funguje na principu brždění pomocí tření vzduchu v atmosféře. No a představte si, o kolik úžasných zážitků byste byli ochuzeni, kdyby neexistoval parák. Padák. Velmi kvalitní polyamid či polyester. Lehký a pevný. 4, 2, 3, 4. Trošku se dostaneme do různých teploty, zaskáčeme si. Každý pátý je nahoru výsko. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Ho! 1, 2, 3, 4, ho! 1, 2, 3, 4, ho! Pruhy, polyamid, dobrá pevnost v tahu, žíněnka, polyuretanová pěna, potah, polyesterová tkanina, měkký doskok. Takže máme konec hodiny, příště cvičíme na trampolíně a teď už máte přestávku, takže rozchod. Odchod. Naschle. Himálaje.
Nacházíme se na tibetské náhorní plošině, 6 000 metrů nad mořem. Denní teploty se pohybují okolo minus 20 stupňů Celsia. Noci převážně chladné. Vítr dosahuje rychlosti až 100 km v hodině. Pevná polyamidová lana. Stan z odolných nepromokavých materiálů. Spacáky do extrémních teplot. Šance na přežití bez moderního textilu nulová. Jak nahradit textil? Textil je nenahraditelný. Výroba textilů. Pavoučí tajemství bylo odhaleno. Nejnovější výzkum německých technologů odhalil tajemství výroby jednoho z nejpevnějších vláken na světě. Pavoučí vlákno má obdivuhodné vlastnosti, které mu závidí vědci po celé planetě. Vyznačuje se vynikající pevností a pružností. Při své průměrné tloušťce, žádná celá 15 mikrometrů, je jediné vlákno schopno zastavit letící včelu. Pokud bychom pavoučí vlákno spředli do lanka silného jako prst, zastavilo by v letu Boeing 747. Víš, že nejnovější výzkum německých technologů odhalil tajemství výroby jednoho z nejpevnějších vláken na světě? Nevíš. Ručník, smyčková tkanina neboli froté, výhradně z bavlny. Pufíčku. Medvídek, plyš, syntetická tkanina, měkký a příjemný na omak. První, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá. Ovce, sta ovcí, stáda ovcí, spousta vlny, rouno, čištění, praní, soukání, skaní, přádelna, příze. Pletací stroje. Pletací stroje. Pletací stroje. Pletenina je plošný textilní útvar, který vzniká při práci pletacího stroje. Z pleteniny se vyrábí například lehké svrchní oděvy.
kusy pleteniny, pocit viny. Odpuštění. Oblečení. Nošení oblečení. Kube. Dobré ráno, co říkáš na mé oblečení? Až na to peří ve vlasek dobrý, pojď se nasnídat. Já musím do školy. Když nebudeš snídat, tak ti bude špatně. Můžeš mě aspoň jednou nechat být? Snídaně je základ na celý den. Proboha, já ti na tu snídaní kašlu, vždyť já jíst vůbec nepotřebuju. Tohle je Jakub. Je stejný jako většina jeho vrstevníků. Asi nepoučitelný. Zbytek si domyslete. A co vy? Chcete se dozvědět víc? Podívejte se na druhé DVD plné zajímavých experimentů.